Už si tyhle malý taky vyskočí docela dost. No 2/3 svojí délky, když mají metr, tak je to furt celkem slušný, že jo? Já tam přece jenom tam nechci. Chyť se v krku. Tady mám. Sváča. Ne. Vyskoč. Šup. Pochopitelně by byly radši, kdyby to bylo živý, z toho mají většinou To je větší radost. jasný, no. Páč Ale jsou to dravci. syrový stačí, že? Ale oni jsou známí tím, že občas jako... No, Že se poprvé se poperou. Aspoň zábava. Ten je největší pomalu, tak ten... To je ten samec, že? To je ten samec, no tomu říkáme Vilém a jeho harem, jakože má tady ty slečny. Já se právě snažím nakrmit i ty ostatní páč. Aha. Oni místa by chytali, jak se koušou sami. Tak ku podivu některý druhy jsou známí i kanibalismem. No jasně. Že se sežerou Oni navzájem. mláďata vlastně taky, že ho požírají. Tak. Tak, pojď si. Takže vždycky z té snůžky jich moc nepřežije. Proto taky oni jako jedou na množství a Jak si to odveze? On to nikdy nevzal. No, Mohlo to na ní trošku velký možná. Asi. Aha. Teď si tam s ním bude chvilku sedět. Ona už to nepustí, že jo? Aha. Ale pak si to sežvejká. Proto to jako do sebe dostanou najednou a jsou schopní to spolknout i pod vodou. Oni mají sice takovou záklopku, že... A už. A už po ní jdou. Se začala hejbat, že? Pohyby, že žere. A má to. Je to její.